Dobrý den, já vás zdravím ze své kanceláře a mám tady mého kamaráda, absolventa jednoho z mých tréninků, Aleše Výmolu. Aleše, řekni to radši sám, co jsi. No, já jsem jako specialista audiovizuální tvorby. Tvořím všechno s videem, animace, postprodukce, produkce. A zabývám se tím už několik let. A to je vlastně důvod, proč tady sedíme, protože já jsem se původně na Aleše obrátila s prosbou výroby nějakého videa, viď Aleši. Ale potom jsme došli k závěru, že v podstatě Aleš má spoustu takových otázek na mě a že místo tvorby videa to uděláme tak, že si tady takhle sedneme. Aleš mi dává otázky záludný a já na ně budu odpovídat a dáme to na YouTube, abyste vy všichni z toho mohli čerpat. Takže doufám, že se vám to bude líbit. A Aleš má ten růžový papírek, na který mám připravený nějaký ty záludný otázky, o kterých nemám vůbec tušení, o čem to bude. A tak uvidíme, začneme tou první. Tak co tam na mě máš, Aleši? No jde vlastně o to, ještě bych to doplnil, že já jsem vlastně u tebe byl na kurzu coachingu a tam bylo spousta informací, bylo tam toho hrozně moc, ale ještě pořád některé věci bych chtěl doplnit, protože si myslím, že by toho bylo ještě spousta věcí, co by se tu dalo říct. Okay. Takže jako ten čas, co jsme tam byli, byl jako hodně napěchovaný, ale ještě pořád bych chtěl nějaké věci upřesnit. Tak to mě těší na jednu stranu, protože já vždycky mám jako jediná moje obava, jestli vám dávám dost těch informací. Jo, myslím, že toho bylo hodně. No. Tak to je dobrý. Ty jsi vlastně ještě předtím byl na kurzu Tajemství úspěchu. Tajemství úspěchu, no. A tam to vlastně začalo, tam jsem se z toho potkal a můžu říct, že od té doby se všechny ty věci v mém životě začaly obracet, protože jsem se začal uvědomovat, kde jsou brzdy, hlavně v tom úspěchu a v tom přitahování si té hojnosti. Mm-hmm. Což pořád ještě pokračuje, protože pořád zjišťuju další jako hranice, další omezení, které mě v tom pořád brání, takže i z toho důvodu jsem právě tady, abych se s tebou o to pobavil. Mm-hmm. No to je super, já myslím, že tohle je vlastně to, co řeší spousta lidí. Že i přesto, že vystudovali nebo načetli spoustu knih a byli na spoustě kurzů, takhle pořád je prostě něco, co to brzdí, nebo jak ty říkáš, brzdy. Většinou jsou to prostě věci třeba, které si sám ten člověk neuvědomí, takže doufáme, že tohle video pomůže víc lidem. No to je přesně můj příklad, protože já furt čtu nějaké knížky o penězích a podobně, ale uvědomil jsem si, že ono je to vlastně v podstatě o tom samém, ale pro mě podstatné jako sdílet to s někým, kdo už tu praxi má a kdo to dělá, kdo to praktikuje a potřebuji vidět, jak to funguje prostě prakticky, protože teorie, jako v té knížce si to přečteš, ale ta informace ti v té hlavě nezůstane, když to zkusíš, nebo ještě dá někdo radu, člověk, který to prostě praktikuje, když to zjednoduší. A ty říkala, že to právě děláš jako s těma přáníma a tak, takže proto mě zajímalo, jak to vlastně funguje. No. Tak jo, tak co tam na mě máš? Takže mám tady první otázku a to je právě k tomu přání. Jak si ty konkrétně, nebo jak to u tebe funguje prakticky, jak si vytváříš vlastní realitu? Třeba chceš něco si přitáhnout do života, máš nějaké přání, třeba nějakou potřebu a jak to uskutečňuješ jako v té tvojí formě? Mm-hmm. Jako myslíš úplně jako od začátku, jako že si to vymyslím? No třeba, jo. Jak si to vymyslíš a jakým způsobem si vytvoříš třeba to přání nebo nějakou tu formulaci, kterou, když to vezmu jako vlastně třeba jako vyšleš do nějakého prostoru, jako třeba toho vesmíru, nebo jak to mám pomerovat, a že si to prostě vrátí v tom, že si ta věc, buď třeba nějaká věc, anebo nějaký čin se zmaterializuje prostě do té podoby, aby se ti to přání splnilo. No, to je opravdu záludná otázka, protože já to dělám vlastně jako tak automaticky, že, no, že teď to budu muset úplně automaticky rozebrat. No, já jsem vlastně jeden z takových návodů dávala nedávno na svůj Facebook, takový to, jak to dělám, jak si přeju, že jak jsem to dělala od malička a moje maminka vždycky dává jako takový ty, jak jsou takový ty rodinný nebo jako známý, jak si povídají o dětech, tak ona dává k dobru takový, že rodiče říkají, no dítě nechce spát a prostě koukat noci na televizi a tadyhle to a tamhle to a ona vždycky říká, no, moje dítě to mělo jinak, to přišlo v 8:30 do obýváku a zeptalo se, už můžu jít spát. A já jsem nechodila spát, já jsem si chodila snít. Já jsem prostě zbožňovala, do dneška já miluju tmu. Já mám prostě tmu asociovanou, jakože tma je teplo a světlo je zima, nevím, proč to takhle mám zvláštně. A já jsem si vždycky byla z velký postele, tak jsem si držela polštář a teď jsem si snila, jako až budu velká, co jako budu dělat a co budu mít a tak. A když se na to teďko zpětně vzpomenu, tak jako fakt všechno, po čem jsem takhle jako sněla, tak všechno takhle opravdu teďko mám úplně v té realitě, to úplně přesně takhle sklízím. A jak to dělám teď?
No, já jsem si všimla jedné věci, kterou si myslím, že dělám možná jinak než většina lidí, když si něco přeju. Já si v podstatě jakoby přeju splnitelný. Jo. Jo, já vždycky na svých kurzech i vyučuju, možná si to pamatuješ, že se nemají dělat jako kvantový skoky. Mm-hmm. A že prostě, když třeba teď mám Škodovku a najednou jako si budu přát Ferrari, tak to je takový kvantový skok a to si myslím, že vlastně ta psychika to udělá sama, že to přitahování zastaví, protože si řeknu, že jo, ježišmarja, jako kdybych vzal Ferrari, na Ferrari nebo tak, že vždycky si přeju prostě v té úrovni vibrační nebo finanční nebo hmotný, to je jedno, v který se zrovna nacházím. Takže de facto jakoby už z toho titulu někde jakoby vevnitř vím, že to je to přání splnitelné. Jestli rozumíš, jo, rozumím, co chci říct? Jo, jo, že prostě si vlastně přeju to, jako když to řeknu de facto, jakoby na co mám, nebo je, na co jo. Vím, že na to můžu mít, čímž je vlastně ta, jsem v té vlastně kongruenci, jestli si pamatuješ ten výraz z tréninku coaching, kongruence to je takový, když jsme s něčím kongruentní, je, tak to je, že všechny naše části s tím prostě úplně perfektně jako ladějí a vibrujou a žádná není jako proti, že se zabejče a řekne, ne, tohle nejde, prostě to ne, nemůžu mít a na to nikdy mít nebudu a tamhle ten mi to nebude přát a tady ten. Takže v podstatě jako si řeknu, je, že to by, je, tohle by se mi líbilo. A teď už se dostávám znovu do té vibrace. A teď se úplně tak jako fakt jako dětsky rozvášním, jo? Jako prostě si třeba řeknu, je, to říkám třeba Joskému, že? Já mu říkám mýmu manželovi, já mu říkám papa, protože máme kočičky a mě jejich papa. Tak já říkám, je, papa, podívej se na tohle auto, no to je úžasný, no to by se mi líbilo, jako podívej, jak by mi slušel. Teď už se úplně dostávám do té vibrace toho, jako jak se úplně rozblázním, jakože ježi, to by bylo hezký, no. A jako říkám, no a to by mi slušel, no to by se mi líbilo, je to bylo hezký. Ale vlastně jako tím to končí, mm-hmm. Jo, já se prostě úplně jako rozvášním, že něco by se mi líbilo, něco by bylo hezký, ale je tam obrovská jako radost, taková ta dětská, to nadšení, ale jako a pak řeknu, no tak pojď, tak jdem dál. A v podstatě jako to jsem si všimla, že většina lidí, když jako si něco přeje, tak si to přeje prostě jako, že jakože to prostě musí mít, jo, z nějakého jako, já nevím, aby sobě něco dokázali, nebo sousedovi něco dokázali, nebo prostě jako, že to má nějaký, jakoby pro ně ještě nějaký jako vedlejší, jako, má to mít pro ně ještě nějaký jakoby vedlejší efekt, jako třeba, že, já nevím, se cítí jako lepší, nebo jo, sebevědomější, jo, nebo já nevím. Zatímco u mě, asi. Zatímco u mě to vlastně nic takového vedlejšího nemá, je to prostě jenom takový, jako, že prostě, to by bylo jako hezký, to by se mi líbilo a pak, když to třeba mám, tak fakt jako, kdybych řekla třeba, že to je auto, jo, nemám teďko žádný auto, nebo mám auto, ale jo, když to třeba jako, a ono to pak prostě tak nějak samovolně jako přijde. Jo, jo. A já pak to třeba mám a teď si říkám, no fakt je to dobrý, jako fakt se mi to líbí, je, to je paráda, no já to miluju. Jo, že vlastně, já nevím, jestli jak to dělají jiní lidi, a mně připadá, že jako několikrát už jsem prostě si uvědomila, že si myslím, že ten problém jako v tom přitahování, v tom, že je něco atraktivní pro mě, tak vlastně, jo, že to je vlastně ten princip toho přitahování. Když se mi něco do života přitáhne, to je to, že musím říct, to je atraktivní. Jo, když třeba vidíš jako ženskou, řekneš, to je atraktivní baba, ta mě prostě přitahuje. Mm-hmm. A v podstatě to přitahování moje je vždycky opravdu na té úrovni toho, že tohle já si můžu přitáhnout. Jako jo, skutečně jo, si to fyzicky jo. Můžu jako přitáhnout. Myslíš, že to vysvětlo? Já myslím, že jo. Ještě právě jsme se bavili minule, jak jsme tady spolu byli, že se to třeba podařilo i s počasím jako udělat, že jo? No. Ale to, tam máš tak takovou jako vibraci, že jsi tak jako... No to je takový, hele, to je rozražení, jo. No. To je, my jsme teďko byli na Bali vlastně před pár měsíci, to je takový moje jakoby třetí takový můj domov, jeden v Čechách, jeden v Tokiu a třetí je tam. A já tam jezdím hrozně ráda, sponzoruju tam vlastně dvě rodiny a oni prostě vždycky jsou rádi, když jsme tam a tak. A my jsme tam, nebo Joské tam vlastně onemocněl zákeřnou dengue horečkou a v den, kdy jsme měli odletět, tak jsem mu musela zavolat prostě jako rychlou lékařskou pomoc a oni ho chtěli hned vzít jako do nemocnice, to jsme řekli, že to je stejné, jestli bude na Bali v nemocnici nebo v hotelovém pokoji. Ale nemohli jsme odletět, protože ten doktor mi řekl, že prostě pokud ho vemu do letadla, tak je dost možný, že umře. A pokud jakoby neumřel na té palubě, tak je dost možný, že budeme muset na nouzový přistání. Takže jsme říkali, no prostě budeme tady a to. A já nevím, jak jsem tam prostě ležela vedle něj a jako starala jsem se o něj a ťukala jsem na něj a všechno možný. Tak
Já nevím, jak to přišlo, jestli jsem to někde slyšela nebo četla, že v podstatě nejsilnější jako vibrace je slovo. Jo? Že jo, slovo jo, má jo. obrovskou sílu. A vzpomněla jsem si, že opravdu během mýho dětství se několikrát stalo taková zvláštní věc, jo? Že já jsem si i připadala, jestli jsem nějak jako mentálně postižená, nebo jestli jsem nějaká chorobná lhářka nebo něco. Že jsem se třeba, jestli si pamatuju třeba, jsem se bavila s nějakýma kamarádama o něčem, o nějakém cestování nebo tak. A prostě najednou ze mě vypadlo, no já teď poletím do Ameriky. To bylo ještě těsně po revoluci, takže jako letět do Ameriky už se jakoby de facto mohlo, ale muselo se získat vízum, na který se stály dlouhé fronty před ambasádou a chodilo se tam opakovaně a z toho papíru a tak. A já jsem, teď to ze mě vypadlo, jakože no já teď poletím jako do Ameriky. A oni fakt jako kdy, já říkám, no teďko někdy, nevím ještě přesně. A teď úplně jsem se tak jako do toho, jako, protože jsem mi to říkala, jako kdyby to jako byla pravda. Jo. A sama jsem si říkala, že co to tady jako melu, já nikam neletím, ale rozumíš, to bylo takový zvláštní, jako já jsem si to vždycky přála letět do té Ameriky, to byl takový můj sen, že za komunismu spoustu lidí možná nebo dětí mělo sen prostě jako vidět Ameriku a umřít. No, a to prostě, že když se tam někdo dostal, tak pak to tady vyprávěl celý zbytek svého života, celý zbytek svého života v podstatě žil z toho, že byl jednou v Americe. A no a opravdu jsem asi do měsíce odletěla do Ameriky, jo. Ale to bylo úplně takový jako směšný, že jsem potkala kamarádku a ona říká, no já tam žiju a to tak někdy, když tak, kdyby chtěla, tak třeba přileť, nebo to já říkám, no tak jo, tak já přilečím. A teď nějak jsem si prostě jako sedla ráno v posteli a říkám, tyjo, tak já letím do té Ameriky. A šla jsem na tu ambasádu, že ho tam mě vyhodili, že vízum mi nedají, tak jsem tam šla po druhé, byla tam nějaká jiná paní a řekla, no tak přijďte ve dvě. A já říkám, jako ve dvě mám přijít, jako proč mám, no přijďte si pro to vízum. Mi dát jako vízum. No dáme vám vízum. A říkám, aha, a teď jsem vylezla z té budky a tam všichni ty kluci, co tam frontili ten den předtím, nebo když jsem tam byl měsíc předtím, tak říkali, co je jako, a říkám, no ale vím, že mám přijít ve dvě. No tak jako, že mi dali vízum. No tak já jsem si prostě koupila nějakou letenku a letěla jsem jako do Ameriky a teď jsem tam přijetěla, zavolala jsem tý holce a říkám, hele, tak já jsem jako tady. A ona, jako kde tady? Já říkám, no tady dole, jak bydlíš, tak jak jsi mi dal tu adresu, tak jsem jako tady. A ona, počkej, jako ty jsi jako v Americe. A říkám, no, jsi říkala, že mám přiletět tam. No jo, víš, kolik já jsem to řekla lidem a nikdo, všichni řekli, že přiletě a nikdo nepřiletě. No takhle jsem prostě jako se odstala tam, no. No pak to byla taková šílená story, že dobře, já $500 teď dám v kapse, teď jsem jako myslela, že $500 v Čechách to bylo jako, že půl roku života. Tak jsem teda pobavil i s tím přáním, protože byla na tom Bali, jakože prostě tím slovem. Ne. No a já jsem se na tom Bali vzpomněla, že vlastně jako vždycky jsem takhle něco jako plácla. Mm-hmm. Ale tak úplně jakoby mimo něj, víš, ne, že bych to jako řekla, jako abych jim řekla, já teď jako někam letím, nebo tak, prostě jsem, najednou to ze mě jako kdyby vypadlo. Mm-hmm. A já jsem na to zakoukala a víš, jako bylo to, jakože, ne, když třeba někdo se snaží ti něco říct a ty z toho cítíš, že lže. Víš, taková, jo, že tam je ta vibrace toho, že to vůbec není pravda a cítí to i ten, komu to ten člověk říká, i ten člověk. Tohle bylo prostě jako zvlášť, jako mimo něj nějaký. No a já jsem si říkala, to je vlastně jako pravda, já vždycky, když jsem někoho něco plácla, a i můj vlastně první manžel, já mám druhýho manžela, to asi většina lidí neví, ale ten vždycky říkal, hlavně nic prosím tě neříkej nahlas, protože ty vždycky, když něco řekneš, tak se to splní. A na Bali to je vždycky, jakmile se dotkneme Bali, tak já cokoliv řeknu, tak se okamžitě plní. Vlastně jaká sluníš energie. No, já myslím, že to je jenom tím, že prostě tam nemám internet, nemám tam EFT, nemám tam mobil, nemám tam nic a prostě fakt. Jenom tak to vypadá, jak kdyby jsi zrovna, když to řekneš, vyřadila nějakou část do, ne, v mozku, ale možná jako v tom komunikačním centru, kterou normálně používáme, jakože nějaký kalkul nebo něco. No, takový ty běžní starosti, které jako nevypadají třeba jako starosti, že musím dát něco na webové stránky, 50 mailů denně musím odpovědět, telefony, asistentka, obchod, tetovací studio, manžel, který neumí česky a všechno musím vlastně řešit. No. A to je prostě spousta takových malých věcí, které mě de facto odvádějí od té jakoby jenom čistý vibrace toho bytí. A tam prostě je takový jenom, že tam jenom prostě jsem, tam se jenom tak jako plácnu a hotovo. No a já jsem si vlastně uvědomila všechny tyhle ty věci a říkala jsem si, no, tak já to musím nějak jako vyzkoušet. No a pak jsem si uvědomila takový to, že vlastně to nesmí být jako
Pamatuješ, jak jsme si říkali pozitivní afirmace, jak nefungují, jak si třeba řekneš, já mám krásný plochý břicho a ve mně se ozve, to teda nemáš možnost. Tím je prostě jsou plné knížky tady těch afirmací, no. Vždycky přijde, že já nevím, že to nefunguje. Že to funguje, no to funguje jednomu třeba ze 100 nebo jednomu z 1000, teď si můžu úplně představit, jako jaká bude reakce na tohle video, co to tam kecá, to není pravda, to funguje. Ale pravda je taková, že ty pozitivní afirmace, tak jak jsou psané v těch knížkách, tak fakt fungují strašně málo lidem. A fungují právě proto, že to naše nitro je velmi složitý a ono ví prostě, jak to je. A když já mu řeknu, mám krásný plochý břicho, tak ono vevnitř říká, no to teda nemáš jako frajerku, podívej se do zrcadla. A tím, že mu to opakuju, tak to vlastně to tělo vydává daleko víc energie na to, aby mě přesvědčilo, že to tak není. Což znamená, že mi přitahuje právě to, co jako mám už a to, co nechci. To je právě taky ta další otázka, co se chtěl zeptat, právě jak to je s tím chtěním, takovým tím přáním, jakým rozdílem mezi energetickým prostě v těch slovech, jakože, že něco fakt chci, jakože taky ten kalkul, jo, toto potřebuji, jako chci, tady toto, jeden takové to chtění, takové to, až taková ta, jak bych to řekl, že taková ta posedlost, jestli to funguje, nebo spíš takové to pokorné přání, jako v té energii, jak je v tom rozdíl, nebo ta touha, prostě ta emocionální, jakože. Možná to zapojím právě tady, když to dopovím. Takže já jsem si vlastně řekla, že nemůžu to říkat jako chci, aby se tohle stalo, ale prostě takovou jako hrou. A teď vůbec nevím, jak jsem došla k téhle hře. No a začala jsem to zkoušet jako ve smyslu jako, třeba jsem říkala, jo, skvěle, tomu nebudeš věřit, jo. A teď udělám takový kouzlo, hele, a normálně jako tohle se stane, jo. Sváně, jo. A jako víš co, to jako nemusíš tomu věřit, ono se to stejně asi jako nestane nebo tak, ale jako uvidíš, jo. No a teď jsem to začala zkoušet. A fakt to opravdu to po každý vyšlo, říkám, to už není normální. A teďko ta jeho horečka, v podstatě to je zajímavé, protože ty lékaři vlastně jemu ji diagnostikovali, jasně, na testech. Já jsem měla všechny příznaky, ale neměla jsem jí neměla jsem tu horečku jako diagnózu. No a ona když končí, když to ten člověk jako přežije, tak se celý osype. Tak jo, se asi za 3 dny prostě ty 40 šílený horečky, ty strašné bolesti a křeče, to jsou strašné bolesti. Ona se tomu říká lamač kostí, protože to je, když ti zažívá lámou kosti, strašné bolesti. A tohle já jsem měla během asi 5 hodin prostě horečku a šílený tyhle bolesti, pak to zmizelo a Josky prostě teda jako navážno. No a když jako jemu už bylo úplně dobře, tak najednou já jsem se kompletně celá osypala. To, co jsem měla dít jemu, tak se událo mě. No a to už jsme teda jako odlítali. No a já celý letadlo, prostě jsem, já jsem v tom letadle seděla tak, jsem si škrábala dlaně a chodidla. Celý tělo jsem měla osypaný, ale jen dlaně a chodidla a ťukání nic nezavíralo. A já jsem říkala, jako tak jako co? A teď jsem si tak jako v duchu řekla. Tak teda, to jsem zvědavá. Říkala, Jošík, má to budeš jako koukat, jo. Já udělám takový kouzlo. A normálně, jakmile se dotkneme v Praze země, jakmile se dotkneme v narození země, tak mi to celý sléze z celého těla. A ono to jsem říká, říkám, no počkej, sváně jako uvidíš, jo, počkej, já ti tam jako sváně předvedu. Normálně nechápu, my jsme se dotkli země. A já říkám, Jošičku, podívej. A normálně mi to mizelo. A když jsme vyjeli ven před letiště, tak jsem měla celé tělo úplně čistý. Jako. A tak ten říkal, ty jsi fakt čarodějnice. To už není normální. A hned druhý den jsem byla pozvaná do Bratislavy přednášet na takový ezoterický veletrh, jako je tady. Tak jsem byla pozvaná tam přednášet. Měla jsem vlastně, celý se to muselo posouvat před tím, jak jsem přijela opožděně a ještě, že jo, přiletět z Bali, šílený časový posun a hned jet ještě do Bratislavy, takže mazec. No nicméně druhý den jsem se tady jako stala, sedla jsem do vlaku, dojela jsem do té Bratislavy a když jsme jeli zpátky, tak to už jsem měla s kamarádkou a začalo pršet. A Věřka říká, Cindy, zastav to. A já říkám, Věru, já to zastavím. Ty si děláš srandu, ale já mám teď takový jako trik na to, já to zastavím. Ona, no tak jo, teď já vím, tak to zastav. A tak já jsem říkala, ale to mám budeš jako věřit, jo, ale počkej, já to udělám. A jsem prostě zase jsem si řekla, jako tuhle tu svoji jako formulku. A ono to fakt zase přestalo. A já říkám, tyjo, tak to už je jako mazec, jo. To už jako si začínám, to už začínám i podezřet. Takže jako opravdu to slovo má velkou váhu. Teď je tam právě ten další efekt nebo ta další věc, na kterou ty jsi se ptal, že vlastně když to tělo říká, nebo když tu větu, nebo tu formulaci nějakou, tu afirmaci, když ji říkáme
a je zatížená tím, že to není pravda, nebo že tomu prostě nevěříme, jo, jo. Tak to asi očividně nefunguje. Ale když to jako prostě uděláme jako hru, jako hra, no to možná nezafunguje, jo, ale koukej, osmáně zkusíme to. A tak to zafunguje. V podstatě vlastně, když cokoliv děláme jako hru, tak tím, že je tam ta omluva toho, že je to hra, a tím pádem to jakoby nemusí fungovat. A nemusíme si sami sobě a nikomu dokázat, že to jako bude fungovat a nebude. Tak to většinou zafunguje. Já si pamatuju, že kdysi vlastně na mém EFT tréninku byla holčina, která ho celý prošla. Furt prostě nevěřila tomu, že to funguje. A furt se jako snažila s lidma pracovat a nic. Vůbec neměla žádný výsledky, což u EFT je úplně absurdní. No a pak přišla nějaká paní nebo holka a řekla jí, víte co, ono to asi nefunguje, já nevím, to je prostě taková jako věc, ono to asi stejně nefunguje, ale pojďte, tak to zkusíme. A tím, že řekla, že ono to asi nefunguje, tak se vlastně zbavila tý jako zátěže, že jí to musí fungovat. A samozřejmě okamžitě paní, no jo, ježiš, no už mě to přestalo bolet, no to je úžasný, a co to je? A teď to, že to najednou funguje. Takže já si myslím, že opravdu je to v tom, že v podstatě, když na tom nelpíme, když je to jenom prostě něco, a tak to i píšou vlastně Hicksovi v té své knížce Požádej a je ti dáno, která si myslím, že je ta nejlepší, kterou vám doporučuju na kurzech a tak, která je opravdu jakoby ta nejlepší, to je taková ta první vůbec to gro. A tam to všude píšou, že v podstatě to musí být jenom nástavba toho, jak se cítím teď. To znamená, že vlastně to, jak se teď cítím, tak to přitahuju. A když se teď cítím blbě, já myslím si, že když si prostě koupím hezký auto nebo co já vím, dostanu spoustu peněz, takže se budu cítit líp, tak takhle to nefunguje. Mm-hmm. Že v podstatě já se teď musím cítit dobře, i kdybych žila prostě v Zemljance někde. A jenom si říct jako, já to by bylo hezký, kdybych si před Zemljankou postavila, já vím, pergolu. Ale jako jestli tam budu mít nebo ne, to nevadí. Bylo by to jenom hezký tam být. To je ale právě ten největší problém možná, co jsem třeba poznal na své zkušenosti, jakože když se člověk v těch, jak to řekl slušně, v těch problémech hodně utopený, nebo potomně, tak jako cítit se jako dobře, tak je to dost těžké, že máme jako ty návyky, jakože furt se to umíla do kolečka, jak se člověk má špatně a furt si to kafrat, ale tím se to vlastně přiděláváme pořád bylo to samé. No. No, nejlepší je se na to dno nedostat. No. Víš, to je podle mě jako nejlepší, já si myslím, že jako když někdo pořád žije v té své vibraci a jenom pomalu na ní přistavuje, tak se velmi těžko může dostat na dno, protože podle mě, když udělá třeba nějakou chybu, tak se může dostat zase jenom třeba o schod zpátky, ale to je něco, kde už byl a kde by to měl znát a kde prostě, dobrý, no tak teďko zase nemám tady tohle, jsem zase zpátky tam, kde jsem byl, ale odtud jsem se dostal tam, takže se tam zase můžu vrátit. Víš, já myslím, že tyhle velký propady na dno jsou právě, já si myslím, že to je právě proto, že lidi se prostě pořád snaží nadspat někam, kam nepatří. Mm-hmm. Jo, prostě snaží se být v nějaký jiný vibraci. Mm-hmm. Takže to vlastně postupně tu vibraci trošku jako zvyšovat malinko, ano, ale ano. Uměrně k tomu svému umu. Jo. Ano, ano, to já si myslím. Jo? No, jakože nemůžu si přát třeba teďka jako konkrétně, nebo nemůžu. Přát si to můžeš. Přát si to můžu, ale já to cítím sám, třeba bych teda řekl, že zítra bych chtěl, nebo že bych chtěl třeba Rolls Royce, tak už to ve mně cítím, jako, že to je prostě nereálná věc. A to je právě to, proč jsem se tady chtěl zeptat. Že to tělo prostě reaguje, jako, že to prostě je blbost, nebo že to prostě není nesplnitelné. Tak to je asi ono, že spolíme. Jo, já to takhle vnímám, ale potom zase jsou třeba lidi a koučové, kteří ti řeknou, ne, naopak, musíš si udělat jako obrovský cíl. To je právě to, že aby tě to jako prostě jako motivovalo. Ale zase pravda je taková, že cíl má být úměrný, nemá být ani moc velký, protože když je moc velký, tak si řekneš, že ježíš, jako kdy, abych viděl na to, se to se vypadnu a nebudu dělat nic. A když je zase moc malej, tak si řekneš, já se kvůli tomu nebudu ani zdvíhat z postele, jako na to, abych si udělal stovku víc, no tak to se můžu na to vykašlat. Takže já moc nesouzním tady s tím, jako, že ty cíle mají být nějaký obrovský. A na druhou stranu i proto, že prostě, jo, vem si, co máš teď za auto? Teď mám Alfa Romeo. No, to je dobrý. Tak jsem vyženil. Jo, tak to je. No ale dobře, tak máš Alfa Romeo a teďko najednou bys měl toho Rolls Royce, jo. Tak to je prostě úplně někde jinde. A když, jo, to je stejný, jako když vemeš někoho, kdo žil prostě
co já vím, někde v lese, no, v přírodě a tak, a najednou ho prostě dovezeš do Hollywoodu a tam budáš prostě luxusní vilu se služebnictvím a všechno elektronicky a tak. Ten člověk si prostě neumí přesně pracovat a nebude se tam cítit dobře, byť je to jako krásný wow, ale bude se tam prostě cítit nesvůj. A to si myslím vlastně, že i vlastně to, proč postupovat postupně, vždycky v té svý vibraci, kde jsem, tak když se tam jako postupně přesunu, je to jako slousnutí, když s někým přijdeš, tak si nevšimneš, že slousnul 10 kg, když ho neuvidíš půl roku, tak si toho všimneš, je tam velký skok. A když v tom postupně to tvoříš, tak najednou ti nepřijde divný, že si kupuješ Rolls Royce, protože ty jsi se postupně dostal do té vibrace toho, že žiješ v nějaký úrovni, v který je Rolls Royce, a připadá ti to prostě jako součást normální, že jako teď si koupím Rolls Royce. Jo, takže to vlastně, jak jsem se bavil o tom coachingu, že je lepší si dělat vždycky ten jeden krok napřed, takže to vlastně něco podobného, že udělat spíš menší kroky, které jsou pro nás jako reálnější, to si budovat postupně jako i tu energii, tak to je. Jo, tohle je dobrá otázka, protože to je vlastně další věc, kterou já třeba dělám a všimla jsem si, nebo nevím, jestli lidi dělají. Přesně tak, jdeš po schůdka, ale vlastně ten velký cíl, jakoby toho, řekněme toho tvýho Rolls Royce, nebo to je jedno, nebo třeba začneš podnikat, jo, a teď si řekneš, tak já jsem teďko takhle odborník na videa nebo něco a tak bych chtěl jako teda se tím živit a začnu dělat tohle. Ale právě podle mě zase důležitý je mít nějakou jako vizi, která je na konci té cesty, ne na konci cesty, protože ta cesta jakoby nekončí, ale někde tam v dálce, aby si nezůstal jenom ploše na tom, že teď furt budu dělat fotky a dokud budu dělat fotky, a zatím mě to přestane bavit a tím pádem, že mě to přestalo bavit, mě to přestane těšit a lidi ke mně přestanou chodit a zaseknu se. Jo, vlastně začnu tvořit. Já třeba vlastně, že jo, tady máme ten obchůdek chvíli a jo, teď prostě, že jo, jsme otevřeli obchůdek a všichni jsme si tak otevřeli obchůdek. Já jsem říkal, no ale jako tím to teprve začíná, že jo, to je jako jenom první krok, to není jako, že jsme otevřeli obchůdek a tím to končí. A teď prostě jako mi napadá spousta různých aktivit, které s tím budou souviset, které jsou prostě třeba na 5-10 let dopředu. A to je vlastně přesně to, že přede mnou není prázdno, je tam pořád něco dál a vlastně když jako začnu, zasadím semínko, no tak jako, že jo, taky většina lidí, když zasadí semínko, tak jako si představuje, že na konci bude nějaká krásná velká kytka a čeká, až to semínko pomalu vyroste a každý den se chodí dívat, je, ale má lísteček a můj Josky takhle si pěstuje něco na terase a každý den to chodí jako kontrolovat a, to znám to. A je to trošku větší a včera přišel a říkal, jsi už tedy, když tam nebyla, takhle už mi to on narostlo a já jsem říkala, nekece, on fakt, když se podívá takhle. To bude vždy. No, jakože už to mám takhle hezky jako vyrostlý, jo, necávě, když se něco tam pěstuje. Rajčata třeba. No, vždycky něco zasadí a pak kouká, jak to roste. Jo. Já říkám, proč to vůbec zasazuješ, že pak stejně to nejíme a nic. No, já mě to jenom baví to jako pozorovat. Ale jo, spousta a lidi, ale když s přáníma to mají, tak oni by vlastně chtěli hned tu kytku jako urvat. Jo. Často. Urvat. No, nejlíp, jo, ještě nejlíp. Nebo úplně nejvíc mě fascinuje jako lidi, třeba, který by chtěli jako peníze. A oni si opravdu, to byl někde nějaký pan, nějaký přednášce, a on prostě, ne, já si to jako představu, že mi jako takhle spadne ta kreditka na hlavu. Já jsem říkal, no ale jako, ale, jo, že to je... Tak možná to je, že jo, dost reálné. No, třeba. Přesně, no, zase, jako jak je to reálný. Mm-hmm. A v podstatě ještě další věc, jo, ono se třeba říká, že si to přeješ a pak už nemusíš nic dělat. No, to je taky na další rozpor. Jako na jednu stranu je to pravda, ale... Ono právě se záleží, jak se na to dívá. Jo. Třeba, že jo, když chceš, aby ti vyrostla ta kytka, tak nemusíš nic dělat, ale teda buď ti tam to semínko musí od někač jako se zapíchnout, anebo prostě něco pro to udělat musíš. Ať už je to to, že jakoby mentálně to vytvoříš, nebo to je i takový, že třeba teď ti řeknu Aleši, abych chtěla tadyhle zvládit něco, třeba potřebuji svařit plot a nemůžu najít nikoho, kdo by mi svařil plot, jo? Tak ti to třeba řeknu a ty mi druhý den zavoláš, že já si píču večer, představ si, teďko zrovna plánu říká, nemá práci a já to svářeč a on by ti to přijde udělat. Takže de facto to vypadá, že já jsem pro to neudělala nic, ale něco jsem pro to udělala. Jo? Jak se říkají tomu trošičku naproti. Ano, jít tomu trošičku naproti, přesně tak. No. Teď jsem se úplně zaseknul, tak jsme možná mohli na další otázku.